se ti jen lásko zdá. Novamba je prostě jaksi rytmická, co mý vybroušený pohyby, to se ti snad nelíbí. Nechtěj přemet ani most, nespolehej na mou velkou šikovnost. Ty nejsi vlastík, harapes, abys mě nad hlavou nes. Při tanci si prostě skvost, tancuj jen tak pro radost. O novambu se pokusím, vypořádám se s tím. Novamba, tak pojď blíž, no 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 no. Co si teďku natáčel za klip, Honzo? Dneska jsem natáčel klip Novamba, který byl docela těžký, ale když jsem se to naučil, tak už byl lehký. Teď jsi mi docela nahrál na otázku, jaké momenty byly pro tebe nejlehčí, Kristýno? No tak nejlehčí bylo asi, když jsme byli v kuchyni, já jsem měla nádobí a Honza ho utíral. A naopak nejtěžší momenty? Když jsem vysel hlavu ze schodů. A kde jsi takhle naučila tancovat, Kristýno? Tak já jsem se to neučila záměrně, ale chodím na gymnastiku a tam děláme takový podobný pohyby, takže potom toť. A jak dlouho se tomu věnuješ? Od malá a baví mě to. A vínečko bílé, jsem z Moravy, tak si dám vínko, i když teda červený, ale radši mám bílý. A budeme pokračovat. Já se s dovolením napiju. Poslední dobou jsem uvažovala o naší povaze české. Přemýšlela jsem o tom, proč my, jako náš národ, je negativní, má negativní postoje, závidíme si, jsme na sebe zlí a jsme plní zášti. V tomhle, tohle to mě napadlo, o tom takto přemýšlet po příjezdu po 5 letech z Austrálie. Když se podívám na Australana, vidím najednou úsměv na tváři. Podívám se na Čecha a vidím... To jako točíš zase, jo? Jak jsi k tomu zhruba přišel? Myslíš, že kouknu o té rockové muzice? No, přišel jsem tak, že prostě jsem ji začal poslouchat a měl jsem svoje internetové rockové rádio. Třeba, jestli bychom se mohli vrátit do minulosti, abychom se tam nějak jako začali, co poslouchali dřív tvoji rodiče? No tak, vzhledem k tomu, že otec hrál na trubku, takže dechovka u nás běžela, což je plechovkovej Big Beat. No. Pro nás mladší trošku. A potom klasika Zagorka, Vondráčková, Gord. Vladio, jak dlouho hraješ na kytaru? To je těžká otázka. Tak já hraju od 6 let. Takže tak teďka je mi kolik? 34, no tak... 28 let? No vidíš, ty počítáš rychleji než já. A skládáš si vlastní písničky? Jasný, skládám. Nedávno, před několika lety, jsem si dělal takový soupis a koukal jsem, že v té době asi 120 až 140 písniček jsem měl svých, no, vlastních. To hodně. Dneska nevím už, no, kolik to bude. To musím udělat nějakou... kontrolu ještě. Ne. Tak vidíme, kdo z nás snědl poslední zásoby jídla. Jo, Honza. Panu režisérovi snědl večeři. No, Wamba, tak pojď blíž, no, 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 Wambu, uslyšíš, no, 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 Wamba, tak pojď blíž, no, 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 Wambu, uslyšíš. Mějte se krásně, mějte se fanfárově, pápá, mějte se rockově a hlavně, hele, poslouchejte metal a poslouchejte rock, protože metal and rock forever. Bye bye.